Mariane, měl bych další otázku na tebe. Modelový příklad. Podnikatel, OSVČ, vydělává hodně peněz, v ideálním případě se věnuje zprostředkovatelské činnosti, takže má, jede paušálem, že jo, daňový přiznání 60%, nemá žádný výdaj. No jo, jenomže na konci roku na daňovým přiznání jako nemá úplně moc peněz, protože optimalizuje. Co tenhle ten člověk, co jako reálně vydělává peníze, ale na daňovým přiznání jich moc nemá, co tenhle ten člověk a hypotéka? Má možnost dosáhnout na hypoteční úvěr? Nebo je lepší být jako zaměstnaný? To je taková... Obecně si živnostníci myslí, že pro získání hypotéky je lepší být zaměstnanec. No. Ale pokud... Ale to není pravda. Není. Pokud se bavíme o nějakých průměrných mzdách, ať už to je kdekoliv v Čechách, pokud nemyslím nějaké to manažerské pozice, tak vždycky podle mě je lepší být živnostníkem, protože mám celou škálu možností, jak to vymyslet. Pokud jsem zprostředkovatel, ajťák, mám 60% paušál, vydělám se milion, nebo do milionů, proto abych nebyl plátce DPH, pokud mám možnost jako to nepřekročit. A mám 60% paušál, takže dáme tomu necelých 400 tisíc, mám jako daňový základ. No. Jaké mám možnosti? Buď to půjdu do nějaké, záleží na výběru banky, buď to půjdu do nějaké banky, kde jako vemu těch 400 tisíc, viděli to 12, ještě to očistí o sockou zdrávku, no dostanu maximálně jako 500 tisíc, jo, což mi jako nekoupí byt. A nebo půjdu do banky, kde rozumí, že no jasně, on má výdavý paušál, protože nemá takové náklady. Jaké jasně. náklady má ajťák, že jo? To je internet, to je mobil, to je jako noťas. A proto ta banka řekne, OK, rozumíme, že jeho výdavý paušál pro finanční úřad je 60%, protože mu to daňové zákony dovolují, proč by to nevyužíval. No ale my mu ten paušál upravíme interně. Takže my mu z těch 60 uděláme 50 nebo 35. A nebo v případě i těch ajťáků se dá udělat čestné prohlášení o reálných nákladech, kde to stáhneme na 30-25%. Takže tam je více možností. Tak to pojďme probrat. Pojďme. Celý rozhovor najdete na stránce realitniinvestoři.cz. Neváhejte a připojte se do uzavřené komunity realitních investorů. Stojí to za to.